Milí diváci, vítejte u dalšího dílu představování regionu KS Praha. Dneska tady ve studiu u nás je Josef Hejnic z regionu Hostivař. Takže Josefe, já ti poprosím, jestli bys se mohl na začátek představit. Děkuji za přivítání, jméno už jste slyšeli. Je mi 58 let, ale to se časem změní. Pokud se na tenhle záznam budete dívat stále, asi už se nezmění to, že mám tři děti, všechny už dospělé. Věřícím jsem asi 31 nebo 32 let prostě skoro nepočítaně, a před také už pěknou řádkou let jsme vlastně začali pracovat na tom našem příběhu o regionu Hostivař. Jinak civilním zaměstnáním jsem strojař, strojní inženýr a tady té práci se věnuju dodnes. Je to jedna z věcí, které mě také baví vedle některých dalších koníčků, hmm. které se mi podařilo buď to uchovat, anebo i obnovit časem. Hmm, hmm. Když ty si vlastně říkal, že teda máš to civilní zaměstnání a zároveň eh, vlastně plníš roli pastora, tak jak se tohle dá skloubit? Jde to? Jde to dobře, protože nejsem pastorem. Aha, Jsem jedním aha. ze dvou starších. Hmm, okay. eh, osm let jedeme jako týmové vedení a díky Bohu to funguje dobře a myslím si, že v tom je hodně boží milosti a zároveň jsem s postupem času došel k tomu, že vlastně jsem po dlouhých letech opustil takovéto jednoúvazkové civilní zaměstnání a teďka od září Pracuju už na živnostenský list, takže hmm. mám hmm. větší flexibilitu a volnost si hmm. uspořádat čas, což pro mě má jasně. ohromnou cenu. Jasně, jasně. A kdybys třeba, to mě jenom tak zajímá, ale když bys měl říct, kolik hodin třeba jako týdně strávíš tou prací ve sboru, tak kolik to je? No, dá se to nějak odhadnout, třeba jako průměrně, asi to je, je každý to Velice, týden, velice jako jinak, hrubý odhad něco, něco mezi 12 a 25 Já. hodinama, ale Opravdu hrubý jasný, odhad. Jasně, jasně. A to teda děláš jako víceméně zadarmo. teda tu, tu práci vezmu Já Nechci jsem uvolněný, se v tomhle nechal inspirovat apoštolem Pavlem a řekl jsem si, že dokud to půjde, takže si na tuhle svoji srdeční záležitost Aha. budu vydělávat tím civilním zaměstnáním, které je jo. naštěstí poměrně lukrativní, protože strojaři vymírají. A tím pádem ta naše práce je relativně dobře ohodnocená. Mm, mm, jo, super, super, díky. Uh, ty si vlastně říkal, že už nějakou řádku let pracujete na hostivaři, a tak mohl bys tak ve zkratce říct, vlastně, jak ta práce začala, prostě nějak schrnout ten, tu historii regionu hostivař? Začátek je vlastně ještě z dob, kdy jsme se scházeli na dnes už neexistujícím regionu Vršovice, tehdy zhruba na přelomu tisíciletí přišlo prorocké slovo, že Bůh chce tvořit něco nového právě na hostivaři. A hmm. jelikož na hostivaři řadu let bydlíme, tak jsme nějak pochopili a poznali, že se nás to týká. Hmm a tak jsme se snažili tohle nenechat padnout na zem, ale nějakým způsobem se to stalo naším snem, mm -hmm. na kterým jsme postupně pracovali nejdřív v podobě domácí skupinky, potom jsme přidali další akce typu modlitební vycházky po hostivaři a okolí. Ehm, veřejné čtení z Bible, evangelizace nebo různé e, takové akce, ke kterým bylo snadné se připojit jakoby z řad veřejnosti. No a e, vlastně zhruba v roce 2010 jsme začali veřejně působit tím, že jsme se scházeli jednou měsíčně k takzvanému otevřenému setkání, protože Aha. jsme ještě nebyli region, tak to nešlo nazývat bohoslužbou. Aha. A to trvalo další čtyři roky, než jsme vlastně vznikli jako region Hostivař. Hmm, hmm. A teďka teda uh, už nějakých asi deset let, jestli jsem let Osm let, teda zrovna jako... teď v listopadu jsme oslavili Osmé výročí, takže už jako region jsme tak v druhé třídě základní školy, když, kdy, když bych to <laughs> ja, připodobnil ja, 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 ja. K životu člověka. No. <laughs> A jak vlastně ty uplynulé roky teda toho regionu, jak to hodnotíš? Vlastně, když bys to měl nějak třeba v té analogii toho lidského života, tak jestli to je možný takhle vlastně to brát, jakože nějakým způsobem ten region vlastně roste. Nebo? Jak to hodnotíš? Já bych to hodnotil, že hostivař jako takový je obrovský zázrak, protože už v době, když jsme vznikali, tak bylo, byly pochybnosti, jestli v tak malém počtu lidí vůbec lze založit region, jestli to nebude třeba jenom nějaký... Vzepětí na půl roku, na rok nebo na dva a e, nějak to vyhoří, vymře a tak. Takže už to, že vlastně fungujeme e, 8 let a e, vytrvale zaséváme ve svém okolí, e, ovlivňujeme e, ten ojkos hostivařský, ve kterém nějak žijeme aktivně a troufám si říct, že za... Poslední rok možná i malinko rosteme, co do počtu lidí, tak hmm. jsem za to vděčný. Ale hostivařský region to není jenom těch zhruba 20 lidí, kteří jsou závaznými členy, protože na naše schromáždění chodí někdy až polovina hostů hmm. zvenku hmm. a máme tam další prostě. Projekty, příležitosti a prostě věci, jak ovlivnit to okolí jo, jo. směrem k Božímu království. No. Hmm. Takže na začátku vás teda bylo kolik, ten, ten úplně zakládající tým? Ten úplně zakládající tým už si nevybavuju přesně, tuším, že 22, ale potom. Někteří přešli do jiných regionů, Aha. tak nás v jednu chvíli bylo, myslím, že i 18, nebo opravdu jo, dost jo, jako jo. limitně. Jo. A zase s postupem času, tak jak dorůstá mladá generace, tak jsem vděčný za to, že... Aspoň většina z nich vstupuje do regionu hostivař po dovršení 18 mm -hmm. let a vděčný mm -hmm. jsem i za to, že ta mladá generace postupně eh, eh, přebírá část toho břemene služby yeah. a hlavně ten region úžasným způsobem oživují mm -hmm. a zpestřují. Je to skvělý, když yeah. jsou okolo mladí lidi a jsem yeah. za ně moc vděčný. Yeah. Yeah. Uh teďka si vlastně mluvil o mladé generaci, tak jaký je vlastně věkový složení těch lidí, kteří chodí na hostivař? Dobře, že jsi se zeptal na to, kteří chodí na hostivař, <laughs> protože e, v tom případě ne, nemusím mluvit jenom o členské základně. E, většina účastníků našich akcí jsou Lidé středního věku, ale skoro stejně velká skupina jsou právě i mladí, mm -hmm. řekněme od 12-14 do 20 let, mm -hmm. a máme tam asi pět nebo šest lidí, kteří už jsou v důchodovém, případně vyšším důchodovým věku, mm -hmm. a Daří se vám nějakým způsobem vlastně ta ty generace jako propojovat, že hodně teďka mluvíme o propojování generací, tak jak jak vlastně tohle hodnotíš u vás? U takhle malého regionu to nejde jinak, Jasný. protože kdyby to nebylo vzájemně propojené ve velice přátelských a laskavých a obětavých vztazích, tak... Už bychom asi neexistovali. Hmm. Hmm. Takže na jednu stranu se aktivně snažíme vykrývat a starat se o ty nejstarší. Na druhou stranu si sám vzpomínám, když jsem třeba rekonstruoval byt, a dostal jsem se ještě i do problémů prostě s nějakými zdravotními komplikacemi u rodičů manželky, tak se najednou prostě večer objevil ve dveřích vašek s Monikou a přinesli hmm. teplou večeři. Hmm. Jo, prostě funguje to hmm. jako rodina a nemůžeme si dovolit být k sobě nějak vlažní nebo hostejní. To je to by, hmm. aspoň v tom nejužším týmu, prostě je to opravdu, je to rodina. Hmm. Zároveň, ale když je to vlastně docela malé společenství, a říkáš, že to je rodina, tak uh, daří se vám vlastně být otevřený jako by vůči. Ty jsi říkal, že třeba tam chodí jako polovina hostů. Tak by mě zajímal vlastně ten recept na to, jak mít blízké vztahy, mít vlastně uh, tu, tu rodinnou atmosféru nebo to rodinný prostředí, ale zároveň být otevřený jako i na venek. Tak jak se vám tohle z toho daří? My jsme se to naučili v době vzniku regionu, kdy jsme procházeli dost těžkými zkouškami, ať už zdravotními nebo jinými, a to nás v podstatě donutilo nebo silně motivovalo stát si blízko po boku držet spolu. A další věc, která nás hodně spojuje, je taková ta otevřenost směrem ven. A i to, že nepracujeme na nějakým člověčím klubu, hmm. nebo, nebo kabaretu, nebo sportovním oddílu, ale na něčem vlastně, co vzešlo skrze prorocké slovo, čeho je hlavou Kristus a on nás posiluje, stará se o nás. Je to úžasný vidět hmm. to pak v praxi, jak tyhle věci Obrovským způsobem fungují a pro mě je to velikým povzbuzením hmm. i motivací. <laughs> Já tomu věřím. No a uh, když by si, když tady ten rozhovor si třeba bude poslouchat někdo, kdo nějakým způsobem vnímá, že jo, Pán Bůh volá do toho, aby třeba začal někde nějakou práci, aby někde třeba začal region, uh, co bys takovému člověku poradil? To jsi mě docela zaskočil. Těch věcí je víc, asi. Nejdůležitější je e, uvnitř sebe se rozhodnout, že bude ochoten do toho jít, ať to stojí, co to stojí. Protože kdyby člověk jenom v koutku srdce váhal a nebo byl nerozhodný, tak vyhoří a nebo ho se melou okolnosti a nebo by se nechal odradit nebo nějak zastavit, zastrašit. Hmm. Je potřeba vědět, že je to Podobný, Jako byl ten Kristův příběh. Prostě mm. je to pravda a láska na život a na smrt. Mm. Ty jsi vlastně zmiňoval nějaký to prorocké slovo, že jo? tak jakou roli vlastně to prorocké slovo hrálo pak právě v, třeba v tom období těch zkoušek, jak jsi říkal, že když asi bylo to docela náročné, když vás bylo méně, tak. Připomínali jste si to třeba nějak? nebo Bylo to pro nás klíčový, protože jsme věděli, že jsme si to nevymysleli sami. Jo, jo, A jo. druhá věc, pak přišly další věci, další slova, třeba i to, že nebudeme jako velkým sborem nebo velkým regionem, ale že budeme mít velký vliv, mm -hmm. což se postupem času taky naplňovalo. A hmm. Hmm. prostě e, tyhle podněty, které přicházely, tak e, ve svůj čas e, se buď to naplnili, anebo věřím, že se naplní hmm. ještě některé. Jo, jo. A to nás moc povzbuzuje, protože hmm. máme v sobě e, takovou tu živou víru, že hmm. nepracujeme na díle hmm. Hmm. Uh, Já vlastně vím, už už. Uh, Jsi o tom nikdy mluvil dřív, ale uh, že se vám docela daří spolupráce s městem, myslím si, že to docela sou, uh, i souvisí s tím slovem, který si ty říkal. říkal. Uh, mohl byste tady se nějak přiblížit, jak se vám to vlastně povedlo a jak to vypadá? My jsme vždycky snili o tom mít region, který bude. Místní církví, mm. který bude v docházkové vzdálenosti pro většinu lidí, který tam mm. budou mm. chodit, a který bude v důsledku toho také nějak tu místní komunitu. Trošku ovlivňovat, protože Evangelium je dobrá zpráva nejenom pro lidi, ale myslím si, že i pro města, nebo pro panelákový čtvrti, anebo i pro předměstí, protože té šedi dokáže dát tu správnou loupku a šířku, vejšku a dílku. Jo. A to je dobrá zpráva, protože na těch panelákových sídlištích po okolí Prahy... Krásou architektury neoplývají, hmm. bohatou historií taky neoplývají. Většina lidí se tam odstla třeba kvůli práci hmm. nebo se prostě přistěhovali. To znamená, že tam chybějí ty kořeny nebo ten vztah k tomu místu. Hmm. A to jsou všechno úžasné věci, které může Bůh doplnit anebo. Nechat rozkvést novým způsobem. Hmm, hmm, hmm. No, já jsem tady měl ještě otázku, na co jsi vlastně hrdej, co se týče toho regionu, ale přijde mi, že ty tady vlastně o tom mluvíš s takovou láskou a tak to na mě působí, že vlastně ty už jsi mi na to odpověděl a ty věci, které ti dělají radost, na které jsi hrdej, takže... Uh, No, ale možná bys to ještě mohl doplnit, třeba na co jsi fakt jako hrdý. Já, já se omlouvám, protože jsem ti malinko utek z té předposlední <laughs> <To> otázky. Asi <laughs> cestou spoluprací s radnicí. Eh, my v rámci těch našich eh, různých snah ovlivnit okolí evangeliem jsme samozřejmě nemohli z tohohle vypustit taky radnici. Mm, a mm tak jsme v určité fázi se snažili třeba nabízet modlitby za nějaké vleklé anebo těžko řešitelné věci. Mm -hmm. Někteří z radnice na to slyšeli, potom Úžasnou, bych řekl, takovou reží z hůry se nám otevřely dveře i ke starostovi městské části. Mm -hmm. A e, takže jsme díky tomu mohli ve spolupráci s ním a za jeho osobní účasti e, dělat některé akce směrem ven typu štědrá bohoslužba mm -hmm. na štědrý den. E, a nebo jsme měli třeba řadu hostů, z radnice na. Oslavě pátého výročí hmm. existence regionu Hostivař. Hmm. A prostě díky radnici se máme i kde scházet. To jsou všechno veliké hřivny, které hmm. vlastně jsme dostali do výjimku, hmm. nebo vlastně jsme je získali. A snažíme se, aby ta cesta nebo ta spolupráce byla obousměrná, protože jsme přesvědčeni, že máme i hodně co dát. Hmm, hmm, hmm. Pepiku, já ti moc děkuji za rozhovor. Bylo to velmi podnětné. Já děkuji za příležitost a za tvůj čas. Díky. Dalším hostem z regionu hostivář je Aneška Kordulová. Ahoj, Aneško. Ahoj. Já bych tě na začátek poprosil, jestli by se zkrátce představila. Tak, já jsem Aneška Kordulová, Studuji gymnázium ve Bršovicích za normálních okolností hraju pozemní hokej a mám, mám dvojče a celkově úžasnou rodinu a lidi kolem sebe. Aha, dobře, děkuju. A uh, vlastně, když by si měla říct, jak ses na Region dostala, tak uh, jak ses tam dostala? <laughs> no, tak můj teďka je Václav Kordula a je jedním ze zakládajících členů, takže mm. díky němu tam teďka můžu být. A mm. Vyrůstat v křesťanské rodině. Jo, takže si vlastně úplně od začátku, takže si prošla celou historii <laughs> regionu hostívař, tak to je hezký. Tak to je dobrý, protože se budu moc ptát na spoustu věcí. Takže, když by si vlastně měla říct, jak ten region, jak si vnímala vznik toho regionu ty, já jsem se tady předtím bavil s Pepíkem Henícem, vlastně by mě zajímal ten tvůj pohled na to, vlastně, jak ten region vznikal. Jakoby, když ten region vznikal, tak já jsem byla poměrně malá, takže jsem si úplně neuvědomovala, co se děje, jenom mm. jsme prostě střídali místo, kam jsme chodili v neděli. A postupně, jak jsem stárla, tak mi víc začalo záležet na tom regionu a víc jsem si k němu jakoby nacházela cestu, takže asi trochu tak. aha. aha. A vy teda bydlíte přímo jako v blízkosti toho, kde se schází ten region? Jo, nebo... jo, jo, pár minut autobusem. Jo, a jak vlastně tohle z uh, hodnotíš, jakože vidíš to jako výhodu třeba toho, že právě bydlíš takhle blízko? Ne? Určitě je to skvělý benefit, můžu se prostě sebrat kdykoliv, dojet tam, jo. kdykoliv, <laughs> to super. Jo. Um, jestli to dobře pamatuju, tak Pepík mluvil o tom, že vás začínal nějakých asi 20 lidí, nebo okolo 20 lidí. V té době ty jsi teda byla mladší, ale uh, kromě, kromě tvý sestry, měla jsi tam ještě nějaký vrstevníky. No, pár lidí tam chodilo, ale já jsem byla taková víc jako se ségrou, takže jsme si hráli tam spolu, takže úplně si nepamatuju tolik členů okolo. Aha, ale určitě aha. tam byli i lidi, kteří jako byli podobně starý jako my. Jo, jo. A Teď to je jak teda? Jak... Teďka bych řekla, že tam nejsou úplně ty samý, jako byly na začátku, mm. ale právě přibývají noví a za to jsem fakt ráda. A jak se to děje, tohle, to, že tam přibývají noví? Uh, tak třeba z pozemního hokeje právě můžeme tam zvát lidi, nebo ze školy, i když ze školy to teďka úplně jako tam ještě nechodí, ale třeba v budoucnu, Aha. doufám, že jo. Takže ty jsi je pozvala přímo na bohoslužbu, nebo přišli někam jako na nějakou akci třeba, nebo? No, řekla bych, že to začalo naší mládežnickou skupinkou, kterou máme přímo na hostivaři, tak tam postupně začali chodit a pak začínali chodit i v neděli a teďka už jsou pravidelní, ne členové, protože nejsou členové sboru, ale návštěvníci. Aha, tak to je super. A, a ta mládež vlastně, nebo ta mládežnická skupinka, to pořád funguje teda? Jo, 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 jo každý pátek. Aha, a kolik, kolik se vás tam schází? Tak přibližně 9 členů plus pár online, jakože přes mobil. Mm. Co vlastně na té mládežnické skupince teda děláte? Jak to vypadá, když se tak sejdete? A... Tak na začátku máme takový kolečko, kdy každý řekne, jak jsem měl ten týden, co prožíval, co, co se stalo a tak. Mm. Pak si říkáme různá svědectví, co jsme zažili s Bohem. Potom zpíváme chvály Bohu a... Potom následuje taková hezká čas, kdy se vylosuje jedno z témat, který předtím napíše každý anonymně. Aha, jako o čem se chceme aha. bavit, a pak to společně nějak rozebíráme aha, a věnujeme aha. se tomu. Potom jsou modlitby, kdy každý řekne, za co se chce modlit, a modlíme se takovým netradičním způsobem všichni najednou, což mi <laughs> no přijde hrozně super, protože zároveň se všichni přidají do těch modliteb a nikdo se nemusí bát. Jo, jo to je dobrý. To je dobrý. No, to je dobrý, to je dobrý. A, a samozřejmě máte jídlo teda, očekávám, jako, tak... že když samozřejmě. není zrovna pustý období, tak máte... <laughs> ja. máte to. Jasně, jasně. Tajsta mládež, to mě teda zajímá, ještě Tajsta mládež začala přímo uh, s tím vznikem toho regionu, nebo to nějak pak vyplynulo, ta potřeba vlastně něco takového mít? Začala trošku později a původně jsme se nescházeli jakoby tam, kde se scházel region, ale bylo to ještě u hejniců doma, mm -hmm. že to začínalo v jejich obžíváku. Jasně, jasně. A Teda postupem času postupem se to času rozrostlo si jste, já, a já, už já. jste se nevešli k hejnicům do obyváku, tak jste teďka Jasně. Um, vím, že váš region je aktivní ven. Uh, mohla bys vlastně popsat nějaký akce třeba, na kterých se ty osobně podílíš, který jako region děláte? Tak já osobně mám ráda štědrou bohoslužbu, což je jakoby. V okolí Vánoc se sejdeme na Veronském náměstí a tam mm. se čte nějaké slovo. Má někdo kázání? Jsou tam různé chvály, prostě cokoliv pro lidi, kteří procházejí mm. kolem nebo tam jdou umyslně zatím. Mm -hmm. Takže to je jako, že bohoslužba na štědrý den. A to je teda jakože jednorázová akce, víceméně každý rok to teda děláte. Jo, jo, jo. Ale máte i nějaký akce třeba přes rok, jako, který děláte? Jo, tak třeba. Sousedské grilování, tak tam zveme lidi z okolí, právě Boloňské nebo tam, kde se schází náš region, mm. a může tam vlastně přijít kdokoliv, něco si ugrilovat, povídat a tak. Jak ty vlastně hodnotíš to, ten region z hlediska nějaký spolupráce mezi generacemi? Slyšel jsem od Pepika, že tam máte zastoupený víceméně všechny generace. Je, je, tak je. jak ty to vlastně hodnotíš, tohle? Já vlastně ani nevnímám. Že by tam byly nějaký věkový rozdíly. Určitě, jako jasně vím, kdo je starší kdo, jasně. než já a tak, ale nevnímám je jako úplně starší, spíše beru jako rodinu nebo přátelé. Takže mi to přijde takhle otevřený, hezky, mm -hmm. Mm -hmm. že nemám pocit, že by byly nějak jako mimo starší nebo něco takového, ale že se s nimi můžu bavit úplně přirozeně, jako se svými vrstevníky. Uh, co bys tak řekla? Že jsou věci, které se na regionu fakt dařejí. Co jsou takové inspirativní věci, třeba pro nějaký jiný region, čím by se mohli lidi inspirovat u vás? Tak určitě ty akce směrem ven. Mm -hmm. A jsem fakt vděčná za regionální dovolený. A tím, jak stárnu, tak mám pocit, že si je užívám každou víc a víc. Mm -hmm. Že mi záleží na tom programu, co se tam děje, a není to jenom jako, že jedeme s rodinkou někam na výlet. Mm -hmm. Tak se to jsem hodně jo, vděčná. Ne? Jo, to je super. A ještě taková poslední otázka, co by si třeba vzkázala jako té mladší generaci, nejen teda jako u vás na regionu, ale prostě u nás ve sboru, co by si vzkázala tak jako, že té mladší generaci? Mladší generaci? To asi. znamená jako myslím tebe, jo, já se tam teda ještě taky jako počítám, ale co by si takhle vzkázala prostě na mladým? Tak asi určitě, ať hledají to, co po nich chce Bůh a nebojí se chodit do věcí, i když to je mimo jejich komfortní zónu. Hmm. Aneška, já ti moc děkuji za rozhovor. Taky děkuji. Dalším hostem z regionu Hostivaře je Vaše Kordula. Ahoj, Vašku. Ahoj. Já bych tě poprosil, aby se na začátek zase představil. Teď si mě představil, Václav Kordula. Uh, někdo mi říká Vašek, někdo mi říká Vendo. Uh, mám rád legraci, mám rád svoji ženu, mám rád svoji rodinu, mám rád region. Uh, jsem civilním zaměstnáním technik v jedné uh, provajdrovské velké společnosti. A někdy ze své vlastní libosti jezdím s autobusem po Praze. Takže když byste mě potkali, tak vás třeba svezu. Jo, takhle, že děláš pak řidiče? Aha, aha, ok, ok. A to je jenom opravdu za předpokladu, že já mám čas, oni potřebují a že tohle se sejde. Uh -huh, uh -huh. Uh, ty teda. Nějakým způsobem působíš na regionu Hostivář. Jakou tam máš roli, jestli to tak dá říct, nějaká e, role? Moje role je starší, jeden ze dvou starších a jeden z vedoucích regionu. Máme s Pepou Hejnicem vlastně kolektivní vedení a myslím, Aha. že se dobře doplňujeme. A je to opravdu velká milost, že jsme si za ty roky, který se známe, nezačali nikdy lézt na nervy. Jo? Že někdy v dlouhodobém vztahu se to může vyskytnout, ale hmm. my se spíš doplňujeme a možná zrajem. Mm -hmm, mm -hmm. A je to, vážím si tohohle z toho, že se můžeme podporovat a doplňovat. Je to mm -hmm. úžasná spolupráce. Mm. A od začátku teda to máte takhle nastavené? Od obava? začátku to máme takhle nastavený. Mm -hmm. My jsme vlastně. Staršovstvovali. My jsme staršovstvovali i na regionu střed, ale vlastně jsme se minuli. Já jsem byl starší, pak jsem rezignoval, respektive vím, že mě Bůh k tomu ved, abych chvíli nebyl, protože mm -hmm. tam už starších bylo hodně a v tu chvíli nastupoval Pepa. A já jsem se cítil už v té době jako záloha, nebo ten uh, záložák, jakoby, že povstanu na regionu Hostě Snova. Mm -hmm. mm -hmm. Do tohle stopu. Jo. Vy máte teda nějaký způsob rozdělený třeba kompetence nebo nějaké jako oblasti, o které se staráte? Uh, takhle, píkem, to asi, takhle to asi nikdy nezaznělo úplně přesně, ale každý máme i nějaký obdarování a Pepa je úžasný pastýř. Úžasný pastýř, dokáže naslouchat, lidi za ním rádi chodí, aby hmm. je vyslechnul. A mně nevadí dělat takové ty technické věci jako mm. na schůzi a, a přinést z toho nějaký výsledek a, a postarat se o něco. Takže… Mm. Jako... Mm. Jo, tak to, to je dobré, že se také doplňujete, to je, to je fajn. Um. Na vašem regionu fungují skupinky, asi jako na skoro jakýmkoliv dalším regionu? To je pravda. Skupinky jsem rád, že zmiňuješ, protože my přesto, že jsme docela malinký region počtem asi 22 členů, tak máme pět skupinek. Mm -hmm. A kdybychom spočítali, kolik lidí je na jednotlivých skupinkách, tak nám přesáhne asi dvojnásobek počtem toho regionu, protože někteří lidi nejsou členy a chodí na ty skupinky, a někteří lidi chodějí navíc z těch skupinek. Mm -hmm. A jsem z toho rád, protože myslím si, že na těch skupinkách se žije. To, co se nedá odžít v neděli, tak v, se dá jít na těch skupinkách víc do hloubky. Beru to jako velkou milost a velkou příležitost. Mm -hmm. Takže ty taky sám vedeš nějakou skupinu? Já vedu dočasně jednu skupinku od roku 2016. Jo. Dočasně. Jo, jo, jo. A nevím, to je kdy, Dočasně. Kdy. <laughs> dočasně. Nevím? Říká, že to možná skončí brzo, ale tak uvidíme, co to. Ano, ano. A jasný, jsem za ty jasný. lidičky moc rád, jsou to skvělí lidi. A naše skupinka, ty se na to neptal, ale já rovnou odpovím, naše skupinka uh, má opravdu zastoupení od té generace třicátníků až po sedmdesátníků nebo něco takového. A jsem moc rád, že ani covid nespůsobil, že ta skupinka přestala. Nejdřív jsme se netechnicky začali telefonovat a to jsme zjistili, že tak jde, ale není to úplně ono, že tam se nedá chválit, hmm. Ta, hmm. ten telefonní hovor nepřenese hudbu. A pak jsme rozjeli, že jsme našim seniorkám pořídili regionální tablet. A, a Kuba jim to vlastně nainstaloval, že ani nemusí si to zapínat, nebo jenom, že to zapnou a on je připojí. Takže se scházíme přes Zoom a tyhle ty stařenky prostě jsou nadšení, že nemusí v dešti, v zimě, ve tmě, v noci cestovat na skupinku, nebo v noci cestovat na skupinku, ale že z pohodlí domova se můžou zapojit a být tam platnýma členama. A to je úžasný. Hmm. Úžasný, jak se jim tam líbí. Hmm. Takže to je zajímavé, že vlastně funguje uh, ta skupinka takhle úplně mezigeneračně. Ano. Protože někdy mě přijde, že to je takový trochu strašák vlastně mít skupinky, kde jsou lidi v různých jako, uh, životních etapách. Takže u vás to teda funguje? Očivně. U nás to funguje a jsme si zájemně pozbuzením. Ta starší generace je pro nás takovou svojí vytrvalostí, jako kde bych chtěl být, až budu v jejich věku, jo? že jdou srdce jim hoří pro Krista a dělají, co můžou. A ještě se podceňují třeba, že si myslí, že už jsou k ničemu, ale my vidíme ty jejich modlitby, anebo to jejich nasazení, hmm. jak prostě se zajímají o ostatní, tak to je úžasná věc. A my ostatní zase můžeme jim taky něco pomoct, vysvětlit, pom technicky pomoc nebo tak, hmm. takže. Hmm. – hmm. Jo, to, to je moc hezký. Uh... To jsou teda skupinky, fungování skupinek a co, co zhromáždění vlastně? Jak, jak tam funguje to zapojování těch různých generací třeba do toho chodu? Zhromáždění je úžasný. Tím, že nás je málo, tak se musíme nějak prostřídat a jsem rád, že máme tam takový prostředí, že když někoho oslovíme, jestli si to nechce zkusit, tak se nechá do toho pozbudit. Hmm. A protože před malým publikem se možná člověk líp uvolní, takže do toho vstupuje i ta mladá generace. Celá ta mládežnická skupinka, o který tady mluvila Aneška, si vzala na starosti celý ty bohoslužby od hmm. chval, od vítání, hmm. od vedení až pokázání. Takže, a nebyly to, nebyly to nějaký. Mělký věci nebo mělké myšlenky. Bylo to opravdu krásný, to, co říkali a jak to udělali. Bůh si je používá a je to prostě deviza, že kdo přijde, tak si to může vyzkoušet. Aha, aha. To by mě teďka zajímalo, vlastně, jak se vám tohle to povedlo. Jo, že ty říkáš, že to je teda tím, že tam je malý publikum, ale to asi není jako jediný klíč k tomu, aby se vlastně zapojila. To ta mladší asi generace, není. Je, Já ne? si myslím, že možná, že je to tím, že se máme rádi že máme že, že se máme rádi a přirovnal bych to možná k rodině, ale takový prostě boží rodině, jo? Hmm, že to hmm, není, my jsme hmm. všichni adoptovaní uh, naším bohem a hmm. jsme bratři a sestry a v této rodině to funguje, že se pomáháme a podporujeme se hmm. místo toho, aby jsme se nějak štěkali o dědictví, protože to máme hmm. jistý hmm. už. Hmm. Uh, projevuje si to třeba a tady z prostředí, jak popisuješ, příjemný prostředí projevuje se i třeba tak, že právě tam chodí lidi jako rádi na to, na to zhromáždění, třeba zvenku, nebo... Um... Nemůžu za ty lidi mluvit, ale tím, že se objevujou, tak a některý se objevujou často a aniž by byli členi třeba, tak tam chodějí dál a dál pravidelně, tak si myslím, že jo, že se cítějí přijatý. Dobrý je u nás, že si Nemůže někdo přijít, aby aniž by si ho někdo všimnul, jo? že mm -hmm. jako Když k vám někdo přijde domů, tak poznáte, že tam je někdo navíc, ale může sedět v rohu. Může ja, sedět ja. v rohu a říct: Já se chci jenom dívat, ale když přijde s nějakou otázkou nebo s nějakým problémem, které potřeba řešit, tak určitě za ním někdo přijde a zeptá se ho, kde se tam vzal a, aha, aha. a proč tam. Jo, jo, takže se vám třeba děje i to, že přijde někdo se podívat a pak přijde znova ano, a vlastně. Jo, tak. tak to je skvělý. Myslím si, že dobrá deviza, my jsme to vzali z Alfy, že ty boží věci se dobře řešejí u jídla, takže vždycky máme po skončení i nějaké občerstvení. Mm -hmm. Takže polovina uh, schromáždění je takový, jak to znáte, chvály, kázání a tak, modlitby, přímluvy večeře páně a pak je... Ještě nějaké občerstvení, o kterého se dá povídat, právě s těma lidmi, kteří přišli. Bohu, ty účely a tak. Tak to je taky moc dobrý. Mm -hmm. Myslíš si, že do vlastně to, že tam přicházejí uh, noví, lidi, uh, noví lidi, tak uh, že v tom třeba hraje roli i to, že děláte různé akce, jako přes rok? Myslím si, že to tak je. A možná, že jsme někdy podcenili. Uh, to, že těm lidem nenabídneme podílet se na tom. A teď už jsme si to uvědomili, aha. že nabídneme, že můžou třeba, já nevím, když grillujeme, takže můžou přivést tácky nebo něco aha, takového. Aha. A přišli jsme na to, že vlastně člověk je i potřeba, nebo člověk potřebuje být uh, využitej nebo potřebný. Takže i tohle, co se učíme, aby jsme zapojovali ty lidi, že jsou potřební, že mm -hmm. potřebujeme i po nich. Ah, to, je třeba dobrý, něco. to je dobrý, to je dobrý. Um, když by si vlastně měl popsat nějaký svoje sny třeba, kde, nebo jak vidíš vlastně budoucnost hostivaře, kde bys chtěl, aby třeba hostivař byla za tři roky, nebo tak, takovýhle, myšlenky. Jako za tři roky, myšlenky. to by bylo úžasný. Já bych byl rád, kdyby hostivař za tři roky byla takhle skvělá. A my jsme do toho zakládání regionu hostivař šli už vlastně s úmyslem, Takovým, že chceme být plodný, že chceme založit nový region. Na těch e, počtech, který se nás schází, to ještě realisticky není úplně vidět, ale pořád jsem tu myšlenku neopustil hmm. a pořád bych chtěl, aby jsme založili nový region, až nás k tomu Bůh pozve a hledáme ty možnosti hmm. a ty další kroky. To je takový sen, být plodný. No. Prostě hmm. není to tak, my už to roklepem, ale hmm. prostě někde rozvíjet se. Kde se to v tobě bere? Vlastně tady jste jako vnitřní síla, nebo jak bych to řekl, jako že je to, je to obdivodný. Kde se to v tobě bere? To vůbec nevím. <laughs> <laughs> ne, jakože je to, je to pro mě hodně inspirativní, že eh, vlastně ten, eh, ta vaše práce je hodně o, o vytrvalosti, že jo, hlavně když člověk už pracuje někde deset let, třeba. Jako, um, nebo vlastně díl, že jo, i s, tou, i s tou nějakou přípravou, tak jak udržuješ vlastně v sobě ten oheň? Jakože. To no nevím, člověče, asi je potřeba mít otevřený ten spodní popelník, aby do toho šel ten vzduch, hmm. teda duch. Jo, takhle. <laughs> Možná a, a přikládat to, ale jak se přikládá, fakt nevím. To nějak to jde samo. Mm -hmm. Tak Vašku, já tím moc děkuji za rozhovor. Děkuji za pozvání. Dalším hostem z regionu Hostívař je Kuba Heníc. Ahoj, Kuba. Ahoj, Achimé. Jestli byste se zase na začátek mohl trochu představit. Jo, tak já jsem teda zaměřený spíš vědecky nebo technicky. Dělám vodovody a kanalizace jako své povolání. Mám výstupnou VŠHT v Praze. Mm -hmm. A prostě baví mě ten život žít tak jako technickým způsobem, přemýšlet si nad tím, trošku to zkoumat, takže… Aha, aha. Takže je tvoje, to tvoje vlastně koničky jsou víceméně i tvoje práce. Jo, je to, je to super, že to můžu mít takhle. Mm -hmm. A mám samozřejmě potom i nepracovní koničky. Typicky lítám po venku, po nocích fotím, hraju na kytaru a, mm -hmm. a tak jsem rád sám venku, třeba. Jo. Uh... Tím, že jsi syn Pepíka, tak předpokládám, že si vlastně na regionu Osir taky vyrostl. Tak jestli bys vlastně mohl popsat to, jak, jak se ti tam vlastně od začátku žije na, na, na regionu. Jo, já bych možná vzal taky jako historický momenty, jak si ten hostivař jako vybavuju jako dítě, že vyrůstal jsem v té rodině, kdy jsme chodili do regionu Vršovice, potom střed a ty první momenty si vybavuju středeční skupinky, skupinka maminek s dětma, mhm. kam jsem chodil ještě jako třeba desetiletý kluk a trošku jsem tam třeba vypomáhal s hlídáním nebo Prostě jsem jenom poseděl, protože to bylo u nás doma. Nevím, že už v té době jsme se modlili za tu hostilař, hmm. prostě, pane Bože, my tady žijeme, nám moc záleží na těch lidech, který tady jako bydlej hmm. a prostě úplně nevíme, jak je oslovit, ale použij si nás. A tím to vlastně začínalo, že jsme na to nějak mysleli v tom běžném fungování toho jiného regionu a Bůh to nějak vzal, Bůh poslal ty prorocké slova. Druhý moment, který si vybavuju, jsou modlitební vycházky, které jsme dělali. Zhruba dvakrát ročně, mm -hmm. který pomohl vlastně rozjet brácha, který tam přišel z Česk... prostě hmm, Sleská církev ausburského vyznání, jako jo, misionář, jo. Jo. a pomohl nakontaktovat všechny ty místní faráře dohromady. A oni Aha. se spolu začali modlit, takže tam přizvali i našeho tátu a nějakým způsobem i na základě tady té práce, zůstaly ty kontakty mezi těma farářema, mm -hmm. což je fajn, že si přejeme, víme o sobě, nemáme yeah. nějaký úzký kontakty, ale je to super. A právě když máme něco jako ty společné modlitby za ty naše končiny, tak bylo možné pozvat lidi a pamatuju si modlitební vycházky, kde bylo ke 30 lidem a z toho bylo 10 katolíků, mm -hmm. byli tam nějaký lidi jako protestanti nebo s... CBčka jo, a tak jo, jo, z těch jo, končin. Jo. Tak to bylo fakt silný, že jsme mohli spolupracovat na tom společném díle hmm, vlastně hmm. lokálně, a že si přejeme, že my máme radost, že katolíkům to táhne a oni mají jo. rádi, že nám to táhne a nějak o sobě víme. No. Jo, jo. Takže to je takový druhý moment historicky, no a. Asi už nebudu opakovat, co znělo z úst Pepíka, pak že je to společné scházení jednou za čas. Pro mě to bylo trošku náročnější. Jsem se hodně podílel na té hostivaři, ale zároveň jsem hodně fungoval i na středu, jako prakticky na regionu střed. Aha. I tím, že jsem tam jednou dva, jednou měsíčně ved chvály, ale jako s hudební skupinou, což stálo dost, dost příprav. Takže ty období vzpomínám mě rád, zároveň si uvědomuji, že to pro mě bylo dost náročný. Jo, jo. Časově zejména. A ty si vlastně na, na hostivaři teda vyrůstal a zároveň si tam i sloužil od začátku, tak co, co, jsi tam, co jsi tam, dělal? Pro mě to bylo zejména zajištění jako hudby, chvál, mhm. eh, Hrával jsem už na těch skupinkách, pak mi to zůstalo, pak na regionu střed mi pomohli se postavit a začít trochu fungovat jako i na mikrofon, a mm. nějak to ještě dostat trošku technicky. Mm. Se vzpomínám na Teda Vanga, se kterým jsme hráli v mládežnické kapele. To byl jaký velký posun. A právě tyhle věci, které jsem hodně dostal i na tom celosboru, tak můžu využívat teď na hostivaři a vlastně to je celou dobu toho trvání hostivaře, samozřejmě střídali jsme se třeba s tátou v těch chvalách, mm -hmm. teď konec to spíš na mých bedrech nebo to organizuji a občas někoho přizvu. Mm -hmm. Je to fajn, jo, za mě. Jo. Děláš ještě něco dalšího, třeba na regionu? Pro hostivař toho dělám spoustu, zkouším si i kázat, zkouším si vést bohoslužby, no. taky tím, že ty prostory prostě máme zapůjčený, tak tak je občas uklízím, že po bohoslužbách střídáme jasně, se v tom jasně. a z těch praktických služeb třeba péče, ohebovky, nějaká spolupráce, mentoring, mentoring lidí, co se starají o Facebook a tak. Takže co je zrovna potřeba. Jo, máš vůbec při tady s tom všem jakoby nějaký volný čas třeba? Ono to zase není tolik, uh, a myslím, že se to jako hezky poskládalo, že třeba v době COVIDu, když byl ten regionální prostor trošku utlumený, tak jsem měl víc prostoru, tak jsem mohl si rozvíjet nějaké svoje koníčky, věci, co jsem dlouhodobě yeah, yeah, chtěl dělat. A teď vnímám, že je zase čas pracovat na hostivaři, a ty koníčky jsou tam ty posuny, které jsem udělal za ty dva roky. Volna v uvozovkách mm -hmm. nebo menšího programu mm. a nemám problém zase něco z toho třeba obětovat nebo tak. A samozřejmě je taky radost, že to, že to není na mě a že i v, těch, i v těch věcech, že potřebujeme prostě zajistit nějaký to, kdo povede bohoslužby, to, kdo bude kázat a tak. To není moje starost, mm. ale vnímám to, že se zapoje mladší generace, že se objevily na regionu nějaký noví lidi, kteří jsou talentovaní mm. a mm. jsou ochotní se zapojit. Takže je to vlastně povzbudivý, že hmm. i třeba ta potřeba toho někoho sehnat je mnohem menší, a spíše je to o tom, že si prostě přátelsky řekneme na setkání týmu. Hele, mně se to teď nehodí, a tak ten druhý řekne, jo, tak já to vezmu a tak. To si myslím, že je taky celkem velká deviza hostivaře, hmm. že, že prostě není nás hodně, ale tím, že nás není hodně, tak do toho může mít všichni, že to není jenom nějaký úzký vedení, prostě Pepa a Vašek jako ta elita, ty starší, který to všechno organizují, a že v těch zhruba 15 lidech toho vyložení jádra jsme schopni si sednout jeden večer a nějak se za to modlit, ale taky prakticky vymyslet, co budeme dělat, hmm. k čemu nás hmm. Bůh volá, kdo si co vezme na starost a že fungují všichni prostě. Hmm. Není to, že by starší museli za někým chodit a říkat, hele, my bychom potřebovali, abys něco. Většinou je to, máme nápad a Někdo řekne prostě, jo, tak já se o to postarám. Hmm. A ostatní řeknou, jo, tak nám řekni, co budeš potřebovat. A v tomhle je to moc super, že se známe, že si můžeme vycházet stříc a pomáhat si jo. v té realizaci toho života. Jo, ta moje předchozí otázka byla totiž trošku návodná, protože já vím, že ty sloužíš nejen na regionu hostivář, ale vlastně děláš nějakou práci pro sbor jako KS, tak tam, tam děláš vlastně co? To si myslím, že je spíš historická záležitost, jednak jo. to byla ta kapela, pak jsem nějakou dobu se vlastně staral o webové stránky a zajišťoval nějakou technickou pomoc kanceláři KS Praha. Nějaké věci předám doteď postupně. Jsem za to vděčný, mohl jsem se spoustu, spoustu věcí naučit, taky jsem sloužil na mládeži, vedl jsem tam několik let skupinku na odrostě, mm -hmm. takže jsem vděčný za ten čas, kdy jsme spolu mohli jít. Vlastně s těma lidma a vytvořit si i ty kontakty, které teď prostě fungují pro tu spolupráci. Hmm. Hmm. Vnímám to i tak, že jsem z toho sboru hodně přijal i z tu službu, i z tu možnost si vyzkoušet ty věci a že můžu i sám dávat, že jsem hmm. chodil do kapely. Pak jsem jí třeba, to bylo ještě teda na regionu Střed, sám vedl a mohl jsem pomoct jiným lidem vstoupit do té služby chval hmm. a nějak se postavit před ty lidi a fungovat třeba i na mikrofon. Hmm. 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 Tak jo, Kubo, já ti moc děkuji za rozhovor.